Vážení přátelé, já vás opět zdravím ze Strogosu a vítám vás u 6. dílu z mýho nostalgického let's playe na hru Quake 2. My jsme v posledním videu si prošli nějaký ty lokace, bylo to celkem krátký, tak jsem sám zvědavý, nakolik nám dá tato lokace, protože zase bych, pokud to vyjde, tak bych rád dal prostě do tohoto videa jednu celou lokaci, nebo jednu tu celou oblast, protože jak víte, tak ta hra je rozdělaná do takových různých oblastí, které jsou tvořeny různě provázanýma levelama. No a my jsme posledně skončili tady, což je, jestli se nepletu, ano, power plant, takže nějaká elektrárna. A jsme tady u toho obřího děla, který jsme viděli v tom úvodním filmečku a který představuje velkou hrozbu a my to dělo budeme muset prostě nějak vyřadit. Takže já to nebudu zbytečně okecávat a vrhneme se cestou rovnou za nosem, jak já většinou říkám. Slyším tady něco dole jezdit. Zase tenhle ten těžce opancéřovaný kyborgský tank. Ježiš, on mě vidí. Tak na něj si vezmeme nějaký vyšší kaliber asi. Tak to nebylo úplně rozumný nápad. Možná ještě bychom mohli zkusit. Tady to vybuchuje furt. Nebo nějaká nukleárně asi elektrárna. Čest prase, čest oku, čest. To bylo vedle, to bylo vedle. Ajajajajaj, no už nezbyly 3%. Takže hnedka na začátku takovýhle faily. To je. No tak. Kde pak seš? Jako nechce se mi za tebou dolů, to jakože opravdu ne. Jo, on má i raketomet. Ajajajajajaj. Člověk si nedává pozor a hnedka spadne dolů. Tak jdem znovu a vyřešíme to trošku jinak. Co tady máme za nějakou dobrou zbraň? A ještě bychom mohli použít tato naše, tady tu naši specialitku, kterou jsme někde sebrali a která nám zvýší účinnost zbraní. Tak jdem. A ten si ani neškrt. Výborně. Tak, tady máme nějaký žebřík dolů, tamhle je nějaká karta. To jsem ani nečekal, že tadyhle ten těžký kyborg bude takhle, nebo strok, hlídat takovouhle kartu. Tak, munici máme. A já už se nedostanu nahoru, aha, takže já musím jít tadyhle dolů teda. No. Jo, a tady je výtah, paráda. Já už jsem se úplně na tu hru těšil. Je, to není přítel. Úplně jsem se těšil, protože ta hra je prostě dobrá a zábavná. I v dnešní době. A noví nepřátelé. Ženský s raketometama. Nebo nějaký kyborky. Nebo jak bych to řekl. Nedá nějak zničit, tyjo, vidíte takovýhle. No, na takový ty strogové taky mají takovou nějaký smysl pro estetiku, evidentně. A nějaký umění. Což třeba v Quake 4 se myslím tak zase nějak jako není naznačený. Tady si myslím. Je, došla munice. Že ti strogové tady v té hře jsou vykreslený tak trošku jako podobně jako lidi. Že mají takový jako. Jako že se tomu dá jako uvěřit tomu, jak funguje ta jejich ta rasa, že tady je taky nějaká hierarchie, protože jestli se nepletu, tak jsou tady taky nějaký různý kasty od těch nejzákladnějších vojáků až nějaký po ty vyšší vojáky a. Já nevím co všechno, až po toho hlavního vůdce Macrona. Takže tadyhle můžeme jít. A nebo. Jo, tady tudy jsme přišli a tamhle vidím nějakou díru.
Ani nevím, kolik je tady secretů, já se schválně podívám. Dva secrety. Kde ty se stůzal? Ježiš, chudák ten teda. Dostal ode mě. Ajajaj. Dobrý, taky si ne... Ani si neškrt. Aha, tam budeme muset jít. Oh, no a konečně dostáváme nejmasakróznější zbraň v této hře, což je tato obdoba BFG z Dooma. Velice, velice dobrá zbraň, ale tu si teda budeme šetřit na extra silný soupeře. A nebo vypálíme aspoň jednu, ať vidíte, jak funguje. Takhle pěkně. Takhle pěkně funguje. Ale budeme šetřit munici, protože on to potřebuje, spotřebovává stejnou munici jako... jako... ten laseromet, nebo ta zbraň na tu plazmu. Tak. To jsme prošli, tadyhle náhodou ve vodě nějaký secret? Asi ne. Říkám, na ty secrety asi budem kašlat, nebudem to zbytečně hledat. Munici nepotřebuju. Rotační kulomet. Dobrý. Kde se tu vzali? Kde se tu vzali? Tamhle se něco otevřelo, ne? No. A já nepotřebuju, tohle to propůjčuje tu nesmrtelnost, jestli si to pamatuju dobře. Tady na druhé straně. Ale taky tady něco je. Ale nevím, čím bych to otevřel. Tady byl... nějaký čudlík. No jo, fakt jo. Bylo podezřelý, že to světlo jiskřilo. Tak jsme našli jeden cykl, o tom jsem ani nevěděl. Taky. Nic nám to tady neto, neudělalo díru do zdi, škoda. Ne. A zatím nic není. Jdeme dále, mají to nějaký rozbitý, že jim to tady takhle vybuchuje. Aha, na to jsme potřebovali tu kartu, aha. No, nevadí. Tak já myslím, že už by to mohlo být všechno, ne? Ale tam dole něco je, tam... tam určitě budu muset skočit, já už to vidím. Takže tady to vypadá, že tenhle ten level se nám nevětví. No, nejsou náhodou nějaký dveře? Ne. Se to po zásahu třeba otevřelo. Žádnej secret. Možná tady vzadu. Ne, nic. Ten druhý secret asi nenajdeme. No ale jako nechce se mě tam dolů skákat. Ale bude muset. Tyme, jde zase taková láva tady. Kde to sičí. Já jsem si vůbec nenastavil stopky, tak to počkat, to si teda musím nastavit stopky. Abych nevěděl, jak dlouho točím. To bude rychlovka. Tak, už to jede. No a připočtem k tomu nějakých 10 minut. Bude to. To se nedá otevřít, ne. Ani dotekem. Takže to vypadá, že máme tímhle výtahem nahoru. A vejda, munice do samopalu, ta se sejde. No jo, tak asi. Tadyhle náhodou něco? Ne. Tak jdem. No tak. Vypadá to, že jsme to tu prošli všechno, jeden secret jsme nenašli. Ne, našli jsme oba dva, tak si to pamatuju blbě teda. Ani nevím, kde jsme ten druhý secret našli, no to je. Tak jdem. A
Tak pánové, na vás bych si mohl vzít něco účinnějšího. Jak si nevybavuju, jak je tahleta oblast s tou elektrárnou velká, ale tak nějak to snad... Kurina, nesmím se zapomenout hejbat. Ten střílí nějak moc rychle. Každopádně doufám, že nám to dá na to jedno video. Hele, tadyhle to budou nějaký dveře. No ale... Ale asi je neotevřeme, tak... Takže počkat, tadyhle vede cesta, tamhle vede cesta, dole vede cesta. Aha, tady potřebujeme nějaký data CD. No ale že by strogové používali CDčka? To teda nevím. To je spíš lidská vymoženost. Tak, sebere munici, dolů se mě zatím skákat nechce. Tady to vypadá, že to jde projít. Čest prase! Čest prase! Ty jo, a třikrát. Vidíte? Krásně. Tahle zbraně prostě výborná záležitost. Je, chudák. A myslím si, že v Quakeovi 4 jsou ty zbraně vlastně hodně připodobněny tomu Quakeovi 2. Je to teda samozřejmý, ale protože je to pokračování, že jo, téhle hry. Nicméně, kolikrát jsem viděl nějakou hru, která se dočkala pokračování a v pokračování to bylo úplně překopaný, že tam byly úplně jiné zbraně a úplně jinak udělaný prostředí třeba, že to vůbec neodpovídalo. Tak... Ale tady u Quakea 2 a u Quakea 4 se myslím, že ten Quake 4 se docela pěkně drží té předlohy. Ale ta čekáš, tyhle pálím do zad. Ty vera, no to je účinnost. Tady se nám dole něco otevřelo. Kolik tady máme secretů? Jo, to jsme u reaktoru, aha. Jeden secret někde. Tohle nevím, kde ho budu hledat. Tady si sebereme munici. Aha, nepotřebuju. Tak to vytáhneme, tu zbraň. Počka, kde je? Osmička, no si to nějak nepamatuju. Aha, to je to data CD. A ty ženský mají raketomety, jo. No, tak jsme aspoň vystřelili munici a můžeme si takhle sebrat. Ale počkat, tadyhle máme cestu, tadyhle si sebereme munici do railgunu. Lékárničky. Si posvítíme, ale... tam nechci. Tadyhle nahoru chci. No, brnění. Tak, super, ale tak mrknem tadyhle dole, co je? Protože tady se nám to určitě... Tady se nám to určitě bude různě větvit. Takový strašidelný zvuky, tyjo, já když jsem to hrál poprvé se zvukem, když jsem to hrál, tak mě ta hra začala bavit ještě o trošku víc, než když jsem to hrál úplně poprvé, bez zvuku. A s Michalem v Davidech, s Michalem Davidem v zádech, tyjo, to je... Hele, tam je secret. Ochu, nech se zasáhnout. Tam byla nějaká podezřelá zeď a jak jsem do ní střelil? Jasný. Hele, a tam je nějaký žebřík dokonce. Aha. Bude ten reaktor. Ale tady máme silový pole, takže přes silový pole se nedostaneme. Tady máme zase nějakou mapu. Lékárničky nepotřebujeme, tak se mrknem sem teda. To pak tady máme. Adrenalin. Hele, a tady taky nějaká cesta. Aha. Se nedá... Aha, dá se to otevřít. Aha, a to jsme tady! No, tak to už víme, od čeho jsou teda ty dveře ve zdi. Počkat, kudy jsem přišel? Jo, tady letuji. Tak. Takže tam musíme vypnout to silový pole.
secrety tady máme všechny, paráda. To jsem ani netušil, že to bude tak dobře. A tady se nám to zase nějak větví. Taky mě zajímalo, co to říká ta ženská. Češtinu mě to zatím nějak nepřipomnělo, ale... A rakety nepotřebuju, lékárničky nepotřebuju. Ale tadyhle, koukám, bude nějaký most, si bude muset vytáhnout a tam je přechod do dalšího levelu, koukám. Se nedá rozstřelit, tadyhle dole něco máme. To ještě omrknem. Aha, tady nic. Acest, toxin, aha. Musíme zpřístupnit tadyhle nějakou tu oblast, kde budou ty toxické materiály. Ale si sebereme tuhle tu zbraň a musíme teda, jediná cesta, jestli teda to chápu dobře, bude přes ty dveře, kde to chtělo po mně datový CDčko. Ale počkej, kudy já se teďka vlastně dostanu nahoru? Počkej, to bych mohl vzít ale potom žebříku. A vlastně nás to vyhodí hnedka u těch dveří. Ano, to byly tyhle ty dveře. Tak, paráda. A on tam ještě jeden. To snad ne, tam musel projít přes ty laserový paprsky. Ajajajajaj. Přímej smůle, to zaplatím životem. Tam nahoře, tam jsem asi nebyl, tam asi se teprve nějak dostanu. Tak, výborný, no tak to radši uložíme, protože tohle nebudu riskovat. A jo, to půjde. A oni už tady na mě čekají, a mě došla munice, to ne. Výborná zbraň tohle. Myslím si, že byla tahle ta zbraň, tenhle ten railgun, nebo něco takovýmu podobný, že bylo i v Quake 3, v té multiplayerové střílečce. Tak, tohle to můžeme asi projít tady tudy. A je fajn, že na jednu ránu prostě nemáte problém tím nepřátelé takhle pěkně zlikvidovat. To se mi na té zbraně líbí. Paráda, takhle krásně odrovna. Tak, munici, lékárničky, já nic nepotřebuju, tyjo. Je. Vidíte, zbraní je tady dost, munice taky v téhle hře. A o tom ty hry prostě byly. Zejména o střílení, já nepotřebuju lékárničku, on mě neubral nic. Nebo ubral, ale mám víc jak 100. Jo, dole jsme byli. Tak, a tady máme nějaký výtah. Tak, to jdem zkusit. Jo, jo, čest prase. Tak, to by bylo. My budeme nějak muset vypnout chlazení, ale pokud si to nějak dobře pamatuju, tak tuhle tu chladící směs vypustit a to kvůli tomu budeme potřebovat právě se dostat do těch rafinérií toho toxického odpadu, kde vlastně nějak to vypumpujeme a tím pádem ten reaktor zlikvidujeme. Hele, a my jsme se dostali k tomu reaktoru. Jsme to celý nějak obešli. Tady něco můžeme zapnout. Aha. Tak, otevřeli jsme štít reaktoru. Vyplo se nám silový pole, výborně. A jestli si to pamatuju dobře. Tak na to si vezmeme asi nějakou lepší zbraň. Tak tohle musíme vyhodit nějakou do vzduchu, ne? Nebo ne? Tady máme rotačák. Tyjo, tak to si pamatuju blbě. To mi neříkejte. Ale tadyhle já jsem blbej. A já bych vážně přísahal, že jsem to měl zničit.
Protože já si nějak matně vybavuju, že jak to vybouchne, jak se tamhle otevřou ty dveře, které jsou teďka určitě zablokované. A já je tím výbuchem... Počká, co to psalo? Už to nenapíšeš znovu? Škoda. A já bych je tím výbuchem měl zlikvidovat, ale to asi udělám tím, až zničím ten reaktor teda. Koukám, kde je a on je tady. Mimochodem do té tekutiny se dá se ponořit, ale my máme všechny secrety. No, dobrý. Tak, tadyhle nějaký tunel, tam se nedostanu, takže jdeme do dalšího levelu a uvidíme, co nás tam čeká. A to budou asi právě to zařízení, který pumpuje tu vodu do toho reaktoru někde. A je tam nahoru, tam by se taky určitě dalo někam jít. Ale pod vodu se nedostanu. Tak jdem dolů. A mě musela zas dojít munice, to není možné. Vidíte na to, že to je hra prostě stará skoro 20 let už a to prostředí prostě je zajímavý a byť už ten engine, ten grafický tyhle ty hry je zastaralej, tak prostě pořád to má svý kouzlo a víceméně proč by to takhle nemohlo vlastně na tom nepřátelském nějaký na té mimozemské planetě takhle vypadat, jako podle mě to vypadá furt pěkně i dneska. Takže jestli někdo opovrhuje starýma hrama právě protože jsou ošklivý díky grafice, tak jeho smůla. Podle mě tady teda v případě Quakea 2 ta hra vypadá pořád neskutečně pěkně. Samozřejmě, když se přiblížíte ke zdi a vidíte tu texturu, tak je rozmazaná, ale to ani nemáte čas prostě sledovat. Jsem něco aktivoval. Aha, tadyhle dole jsem něco otevřel. Ale počkej, jsem chtěl tamhle nahoru pro lékárničku. Takže napište do komentářů, jestli se vám ta hra líbí i dneska. Protože podle mě opravdu ta hra je furt pěkná. Právě díky tomu čistému geometricky přehlednému level designu je to prostě zábavný, já si nemůžu pomoct. Mně se to prostě furt líbí. Každopádně, než půjdu tam dolů, tak to omrknu tady. Protože tady máme, koukám, dalšího prasáka. Ježišma, to jsem zlikvidoval na jednu ránu. Tohle dokonce na dvě. Necháš mě bejt? Co po mně házíš ty granáty? Parchant jeden. Tak, lékárnička. Právě se hodili, munice se taky hodí. Jo, a tadyhle bych se dalo jít asi tím kanálem někam. Já jsem říkal, že to je lineární hra na začátku, ale není to tak úplně pravda, ta hra není úplně lineární. Samozřejmě je to lineární, prostě jdete z levelu do levelu, ale díky tomu, že ty levely jsou takový členitý a různě provázaný a ty cesty tady vedou třeba dvě, tři, tak, aha, já se tam nedostanu, mě tam unáší proud. Tak to není úplně tak lineární, jo. Samozřejmě není to žádný otevřený svět, žádný open world, to není, ale na střílečku je to, myslím, docela ten design těch úrovní spravený velmi, velmi dobře. Hele, už tam čekají na mě. Tyjo, na jednu ránu a ani si mě nevšimli. Hahaha, výborná zbraň. No a tady vidíte prostě ty různé antény na tom pozadí, jo, a to je přesně to, čeho jsem se snažil pak dosáhnout, inspirovan Quakem 2 v těch svých levelech do Dooma a je to právě krásně vidět na té sérii Ford, konkrétně na tom čtvrtém dílu, který se podle mě se mě podařilo tomu Quakeovi 4 přiblížit asi nejvíc. Já jsem hodně dělal levelu do toho Dooma a asi moje chyba, že jsem spíš nedělal ty levely tady do Quakea 2, protože samozřejmě proč se má člověk snažit připodobnit prostředí Quakea 2 v nějaké jiné hře, když může dělat levely do Quakea 2. No já jsem bohužel tehdy neměl zkušenosti s editorem na Quakea 2,
Byť jsem teda nakonec jeden level přece jenom udělal, ale to spíš už jenom tak z nostalgických důvodů. A víceméně... Je to škoda, no. Je to škoda, že jsem si to neskusil vytvořit víc. Samozřejmě i dneska by to šlo udělat a neměl bych nic proti tomu vytvořit si nějaký level do Quakea 2, protože ta hra je, říkám, zábavná pořád, ale největší problém je v tom, že zkrátka nemám na to tvoření levelu už čas. A když už si najdu nějaký čas, tak si radši půjdu tvořit do Chasera, kde mám rozpracovaných tolik projektů, který bych rád někdy dokončil, že nevím ani, jestli se mi to někdy podaří dokončit všechno. Tak, budeme hledat secrety, kolik jich tady je? 3 a nenašli jsme ještě ani jeden, tak to není vůbec dobrý. Tadyhle vidím dole nějaký žebřík. Tak to omrknem. By mohl být totiž nějaký secret. Tohle se... Počkej, nemáme. Brokový. Není, nejde dostřelit. Tady náhodou něco, že by se někde aktivovalo. Takový podezřelý kanálky. No, asi secret tady. No jasně. Tak, máme jeden secret první, paráda. Jo. Ježiš, já zrovna na vás nechci tuhle zbraň. Kyborky jedny. Nedá mě to. Ty sudy ničit. Když to jde. Tak, to bychom byli tady. Aha, tamhle je zase nějaká vodní nádrž. No tak, hopni tam. Nehopnu tam. Aha. Tak, co pak tady máme pod vodou? Já vůbec nepoužívám tu sadu pro to potápění. Nedá se tam nějak... Nedá. A jde to v té hře, že jo, jenomže... Dřív jsem to ani nevěděl a já jsem zvyklý to hrát bez toho, no, bez těch pomůcek. Ježišmarja. Tyjo, ten má teda sílu. Mě odhodil až sem, ty. Ne, ne, hoši, na vás si vemu něco... něco silnějšího. Hej, a oni střílejí sami proti sobě? To se stávalo vždycky v Doomovi, že jo? Když jeden nepřítel zasáhl druhýho, tak začali střílet po sobě. Možná to funguje i tady. Koukám, strogové si navzájem neodpouštějí chyby. Asi. Tak počká, tadyhle nic, a co je tadyhle? To bych se dostal zpátky do té vody, tak je tam ne. Někdo tady běžel, já jsem něco viděl. No, ten rotačáček je prostě taky luxusní zbraň. Hele, tady něco je. Ale jako secret se to nepočítá, to mě mrzí teda. Jakou práci to dalo najít, kurňa, on to není secret. A tak rotačák je fajn, ale když dojde munice, tak je to na prd. No, pěkně. No to jsem uspěchal. Škoda jednoho vystřeleného náboju. Aha, tady to bude muset vypnout. Tak, nebo zapnout, nevím. Hej, on se do té vody nedá skočit, abych se ponořil. Škoda, že tady musíme vyskákat nahoru. Bude muset prostě vypumpovat tu chladící směs z reaktoru, aby jsme ho zničili. Tak, to bychom byli tadyhle. A jenom koukám, kdyby mě tady náhodou, aby mě tady neutek nějaký secret, protože se už se vracet nehodlám. Tak jsme aktivovali nějaký písty a někde nějaký nepřátelé se objevili. Takže někdy ta hra je i takováhle hopsačka. Musíte někam vyskázat po takových plošinkách. Je pěkný, no, dneska prostě ty hry jsou strašně realisticky na tady ty věci kašlou, ale hra má být především zábavná.
Tak. Ale já jsem chtěl tadyhle dole... Je, no to jsem neudělal chytře. Jsem chtěl lékárničku, tak. Schválně písněte do komentářů, jestli v dnešní době by mělo ještě smysl tady do té hry dělat levely. Já si myslím, že nějaký takový fakt jako tvrdý základ té komunity tahle hra má pořád. Protože stačí se podívat na mod DB nebo něco a uvidíte, že tam pořád přibývají občas nějaký věci pro Quake 2. Takže nějaký svý fanoušky by si to určitě našlo, kdyby jsme vytvořili nějaký level. Nicméně, nevím, no. Ale jako je to zajímavý téma k zamyšlení. Schválně pište do komentářů nějaký svůj názor, co si o tom myslíte. Tadyhle náhodou zatím secret ne. Protože ta hra, říkám, ona běží bez problému na Windows 7. Takže nevím teda, jak by na tom byl ten editor, jestli ten by se ještě dal rozchodit. Ale myslím si, že existuje nějaký univerzální editor, který se jmenuje GTK Radiant a ten umožňuje dělat levely do všech her, který běžej na engineu Quake, nebo na tom engineu ID těch 1, 2 a možná 3, já nejsem si úplně jistý, že se tam dají dělat levely nejenom do Quake, ale i do Quake 2, do Quake 3, možná i do Quake 4, nejsem si jistý, a zároveň teda i do všech her, který běžej na tady těch enginech. Takže teoreticky by to možná mohlo jít, no tady jsme byli, tady to minule bylo zavřený, tak to schválně omrkne, nebo se nám něco tady otevřelo taky někde. My jsme předtím přišli tamhle tím kanálem, že jo, tím potrubím. Takže já to omrknu tadyhle dole. No, náboje tadyhle do toho se taky hodí. Aha, a další exit. Ale teda nenašli jsme dva secrety, ale to opravdu, a jeden nepřítel nám tam někde zbyl. Ale to opravdu nevím, kdybych tady měl hledat secrety, no teď už se zpátky stejně nedostanu, tak nic. Ale náhodou není, že by se to nějak dalo rozstřelit, asi ne. Tak jdem. Takže jako určitě v dnešní době by se ty levely dělat daly asi taky. A myslím si, že nějaký svý fanoušky by si to taky našlo. Nicméně já říkám, já bych chtěl radši zůstat, kdybych se dostal zpátky k tomu, že budu tvořit levely, což bych rád, tak bych samozřejmě chtěl dělat do Chasera. Protože pro mě je Chaser prostě mnohem větší srdcovka už dneska než Quake 2. Ale Quake 2 má furt něco do sebe. Každopádně, jak koukám, my jsme tadyhle tudy vlastně šli do toho levelu, takže my jsme se to vlastně celý obešli a zpátky jsme se vrátili zase touhletou cestou. Zajímavý design, opravdu. Opravdu zajímavý, a to jsme zpátky u toho reaktoru. A tady předtím byla voda, nebyla? Co tadyhle nahoře, tam jsme, jo, tam tudy jsme přišli, počkat, tam nebudu chodit. Tamhle to se nám asi neotevřelo, předpokládám. Ne. No, tadyhle byla voda, chladící směs nějaká, a to tam už není. Tady taky, vidíte, už to je pryč, jsme to vypumpovali z toho. Ale ještě něco musíme udělat, aby se ten reaktor přehrál. A nejsem si úplně jistý, co... No, tyjo, tady všude byla chladící směs a už to tady není. Takže vidíte, takhle pěkně to je prostě v té hře udělaný, prostě. Musíme přetížit reaktor. Nechat ho přehrát, takže vypustíme vodu a je to vidět prostě, že to tady takhle udělané, že ta voda opravdu zmizí. Když jsme to v tom předchozím levelu vypumpovali. To se mě prostě líbí na Quake 2 do dneška, že ty levely byly takhle pěkně provázané. A takhle to bylo pěkně promyšlený. No, takže my musíme tam pořád, ale nevím, jak se tam dostat, protože tady je ten most, který nějak nemám jak přitáhnout, ale já si myslím, že se nám otevřela cesta tady někde. Ano. To se nám otevřela cesta do tady toho, do těch toxických rafinérií, nebo co to má být.
Tak jdem. Taky tady máme tu kyselinu pěkně. Cože to je? Toxic Waste Dump. Něco toxického prostě, dva secrety, dva úkoly a 52 nepřátel, to je docela dost. 52, tyjo. To je nějaký velký level asi. Tak vyběh, jako kdyby o mě věděl. A už mi běžel naproti. Možná tady mají nějaký skrytej kamerový systém. Teďka si určitě sadím, že nějaký secrety budou někde pod mostem, pod tu, v té toxické té kyselině. Jenomže, já nevím, bych se tam dostal, aniž bych se zabil, že jo. No, nebudu to riskovat. Cože tady mám vlastně za úkol? Infiltrovat a zničit hlavní strogovský reaktor, jo, tak to je jasně, to je celý úkol pro tuhletu oblast a... A máme, jo, aha, já už si to pamatuju, my máme zapnout pumpy a místo té chladící směsi do toho reaktoru napumpovat tadyhle tu toxickou břečku. Jasně. Už si to vybavuju. No, ale mi se tady plete, že tady bylo něco někde za takovouhle mříží. Jenomže si nejsem úplně jistý, kde to bylo. No, uvidíme. Já říkám, po těch secretech nechci jít zase tak úplně, aby jsme hledali úplně všechno. Ale jako nedá mě to, člověk prostě kouká, že jo, jestli tady někde něco náhodou neobjeví. Že tady v tom levelu si pár secretů pamatuju, ale... No a holky, na vás musím vzít něco jiného, prosím. Ježiš, tohle to je zbraň, ty mede to. To ty nepřátelé masakruje. Ve velkým. Nicméně slyším tam chodit nějakýho velkýho stroga. A na toho bych spíš měl šetřit tenhle ten rotační kulomet. Bude někde nahoře. Dupe si to tam a chce mě vystrašit. No a paráda, už mi došla munice. Ale počká, já jsem to tadyhle chtěl omrchnout. Tadyhle jsem si chtěl sebrat tuhle zbraň. Výborně. Ale tadyhle počká, dole pod tím jsem to neprohlíd. Ale secret to není. A tohle se náhodou rozstřelit nedá. Je dobrý, že když to je takhle šedivý a bílý, jo, ty jiskry, tak víte, že to s tím nejde nic dělat, je to obyčejná stěna. Ale když to je do oranžova, tyhle ty jiskry po tom zásahu, tak je to většinou něco, co se dá buď otevřít, anebo rozstřelit. No, už jsme dlouho nepoužili tuhle tu zbraň. Tak si trošku užijeme. No a zkusíme ho ustřílet tímhletím. Co je na to? Tak je nějaká sranda. A už vytáh rakety. Já myslím, že to půjde, ale bude to trvat trošku díl. Vidíte, není problém. Ta inteligence jejich naštěstí... Naštěstí není tak skvělá. Takže oni se nechají ustřílet i s takovouhle brokovnicí. A sadím se, no vidíte, paráda. Sadím se, že existovala spousta hráčů, kteří to prošli jenom s tím základním blástrem. Myslím, že i takový šílenci se našli. Ale víceméně tahle zbraně, víceméně taková obdoba odstřelovačky, protože takhle krásně na ránu přesně můžete zasáhnout nepřítele a pokud je to nějaký slabší cíl. Ne, nic tam pod tím není. A tohle fakt nepotřebuju? Ne. Takže to je jako docela pěkná účinná zbraň. Čekal na mě, tyjo. Hele, tamhle vidím, ale jak se tam dostat? Tamhle tudy možná. To bude určitě secret.
ode to. Oh, chudák mariňák. Ježiš, to jsem nechtěl, jsem rozstřelil nějakého mrtvého kolegu. A on to není secret, to ne? A co jsme to sebrali? Co to je vůbec, tyjo? Není to jetpack? Bylo tohleto? To je, kam je, není úplně jasno, co to je. Aha, to asi přidává brnění. Ale tady někde dva běželi, kurňa, kam pak zmizeli? Tyjo, jednou ranou. Na jednu ránu takhle dva. Kde se tady vzali, tyjo? Se tady nic neotevřelo nikde. No, nevadí. Lékárničku nepotřebujem. Aha, hele, tady. Tak, to jsme sebrali si granát nebo něco a... Ne, opravdu, ta hra je skvělá dneska. Já nevím, dejte mě schválně do komentářů tip na nějakou podobnou hru, ale jako ze současnosti, já fakt nevím. Jediný z poslední doby, co jsem hrál, co se jako připodobňuje tady těm klasickým old school střílečkám, tak to byl podle mě Shadow Warrior a před ním ještě Hard Reset. Od stejného studia jako Shadow Warrior. To byly docela dobrý střílečky. A možná ten novej Rise of the Triarch, nebo jak se to čte, ale to jsem vůbec nehrál. To jsem ještě, mám to sice koupený, ale nějak jsem se k tomu nedostal, abych si to zahrál. Aha, počkej, tady koukám. Teče nějaká kyselina. A možná by se tam dalo někde dostat. No jo, ale co tady, že jo? Ale tam vzadu něco by mohlo být? Si myslím. Já bych to zkusil, ale jak hodně to ubírá zdraví. On to ubírá hlavně brnění, počkej, jak bychom tam mohli nasadit tohleto druhý brnění. Co to schválně bude dělat, jestli mě to pomůže? Ojojojojoj, to jsem neudělal dobře. No to je hopsní tam nahoru. No tak to jsem teda pohnojil. Tak jak pak by se to dalo? Já jsem přece sebral něco, co pomáhá proti kyselině, ale... Nejsem si jistý, co to je, podle těch ikonek to nepoznám. Že by tohleto? Ne. Každopádně je jasný, že tam nějaký secret bude, jako. O tom nepochybuji, a tam v zádobě jaký něco mohlo být. Takže jak se tam dostat, to jsem hnedka mrtvej. Kurň, ale teď jsem se dostal na blbý místo, já se nedostanu zpátky. No. A nerad bych se tady zabil. Přizabil. Ale lékárničku teda seberu, když už teda jsem tady. Neudělal jsem moc chytře, no, ale... Já nemám prostě nic proti tomu... Proti té kyselině, aby se to tam dalo proběhnout, ale určitě to tam někde bude, protože jestli tam je nějaký stikry, tak se tam musí nechat nějak dostat. A designéři museli počítat s tím, že to hráč nebude mít u sebe už, jo. Tak tam nepůjdu, ale budu si to pamatovat, protože jsme nenašli zatím ještě ani jeden secret. To mě štve. Aspoň jeden bych najít chtěl. Tak pěkně, vidíte, že když jsou za sebou a vy takhle střelíte tím railgunem, tak ubíráte obou. Aha, tam je východ. Měli se vám to nějako větví. Tyhle, není tohleto ono? Na tu kyselinu? No víte, že určitě jo. To je ono. Jo, ale tady se vám to nějak větví na všechny strany, to se mně nelíbí. Kam mám jít? Tady je nějaký čudlík, ale jasný. Kde je? Jo, tadyhle. Otevřeli jsme cestu někam, což
což je dobře, ale já tam ještě nepůjdu, protože tady se nám to nějako různě větví, tak to nejdřív prohlídneme. Tam je východ do dalšího levelu. Tak ten toho chudák nečekal teda asi. Tadyhle se dá jít dolů a tadyhle teda se dá přejít už. Ne, je zamítnutý přístup. Není tu něco někde? Trošku zariskuju, ale ne, že si to uložím. Ne. Potopit se do té kyseliny nedá, takže... Ale proč tady je ten žebřík? To není normální. Z nějakého přece tady důvodu to musí být. Možná kdybych spadnul dolů, aby člověk mohl vylíst asi. Tak, tady teda cesta zavřená, takže tudy nepůjdem. Tadyhle jsme si otevřeli tuhle tu cestu. A tadyhle je co? Tak to skolilo. No tady je taky nějaká cesta. Jo, ale tadyhle nemůžu, jasný. Tady musíme si nějaký most asi otevřít. Jo, ale já slyším, jak tady někdo pochoduje zase. Ale to není tady vůbec, tak nevím. No, jdeme dál. Tady si schválně, hele, jo. Já se nejdřív mrknu, jestli tamhle to se nedá. Ne. Tak to aktivuju. A jdem. Jo, až takhle to tady je. Ale máme na to jenom 20 vteřin. No, hele. Jeden si kry... Hele, tady je nějaký dveře. Já vůbec se mě nelíbí, že na to mám tak málo času. Já tady skapu. Kam jsem se to dostal? Umřu. Ty mene, to bylo jen tak a už jsem zase tady, kurňa. Zase jsem to tady se vrátil. Ale secret tam byl a teda všim jsem si tam těch mříží, to jsem ani nevěděl, že to tam je. To nebude jen tak. Ale si vemu lékárničky, když už jsem teda tady, padám dolů. Jinak díky za upřesnění vás, který sledujete tenhle ten nostalgický let's play. Jak jsem v prvním díle říkal o tom engineu Quake 2, že na tom běží Half-Life 1 a Deus Ex, tak to není pravda. Respektive Half-Life 1 běží na engineu jako velice hodně modifikovaným engineu Quake 1 a zároveň používá i části kódu Quake 2, takže to na tak napůl pravda je. A Deus Ex teda, ten jsem úplně poplet, ten teda běží na Unreal Engineu. Což jsem ani nevěděl a já jsem tu hru víceméně nikdy nehrál. Byť jsem si ji nainstaloval před nedávnem, koupil jsem ji na Steamu. Nicméně... No to je cesta tamhle někde, tyjo, ale musím pak omrchnout. Nicméně... Ten engine je teda Unreal, ale v té době opravdu ty enginey byly od sebe k nerozeznání, jo, pokud jste to hráli takhle. Tak... ty hry si byly graficky dost podobné. Ale HPček máme dost. Životu. Ne, granáty ne, pánové. Ještě, že na mě nedostřelíte. Super. Tak, to bychom měli. No, máme přechod do dalšího levelu? To je jako fakt? No, tak se nedá nic dělat, no, budeme muset jít dál. Ještě jsme nějak nenašli ty pumpy. Aby jsme to vypumpovali. O, že si do mě vystřelil. Ochu, netrefíš mě, když se takhle hejbu. A granáty jsou dost nepříjemné.
jsem úplně zapomněl mluvit, tyjo, to bylo tak napínavý. Chce se to nebát toho a normálně na ně vlítnout a... Takže my jsme přišli tudy. Jo, a to je... Jasně, to je ten východ, kudy jsme přišli. Kudy pak tady máme secretu 3. A 30 nepřátel. Ale počkat, jo, 8. Já už myslím, že jsem zničil, nebo zabil 0 nepřátel, to bylo nějaký divný. A tadyhle náhodou, no, až to je blbost, se tam je. Jestli na Quakeový dvojce... Počkat, to tady pohřešíme. Ale no tak, trefím tě. Ježišmarja. Aha. Není dobrý. Chtěl jsem říct, že mě se na Quakeový dvojce na tom grafickém zpracování líbí, jak je to barevný, jo. Prostě ty zelený a žlutý a oranžový barvy, prostě to je super. Ale říkám, to je díky tomu, že do té doby jsem hrál hry, které tohle neuměly. Prostě tohle to byla jedna z prvních her. Myslím, že Quake 1 tento možná už uměl. Barevné osvětlení asi jo, abych nekecal, jo. Ale tady prostě v tom Quakeu 2 se to vynikne mnohem víc. A je to strašně pěkný. Tady si pamatuju, exit je tamhle nějak, nebo secret. Takže tam to pak do toho hupsnem. A omrknem to, už si nepamatuju, kam nás to zavede. To pak omrknem. A no, tak blbě jsem uhnul. Tadyhle náhodou nahoře něco, když tady jsou ty sudy. Ne. Nic. Když se mě líbí prostě ty dynamický světla, jo, to je prostě super, teda má to... Všechno dotváří skvělou atmosféru té hry. No ty tam nejseš moc chytře u těch sudů. A ty taky ne. No a tam už vidím východ z levelu, to je nějaký podezřelý, to tady ještě nebude všechno. Ej, já mám poslední náboj, no to je super. A jak jsme na tom tadyhle? No, tady máme aspoň. Já tušil, že tady budeš na mě čekat za rohem. Já to tušil. Jo, a tady teda vypumpujem, nebo přepumpujem tu vodu nějako. Místo vody napumpujem do reaktoru kyselinu. Ha. Ať to pěkně rozežere. A tady je zase nějaký východ, to je tyjo, to je cestiček. Tak a už se to pumpuje. Už to tam pumpujem. Místo chladící směsi pěkně toxickou břečku, kyselinu. To se asi reaktoru líbit nebude. Tak omrkneme ten secret, který jsme si tady rozstřelili, o tom jediným vím tady v tomhle levelu. A už si nějak nepamatuju, kam nás to zavede vůbec. A voda. Nějaký vodní kanál, nebo nějaký vodní potrubí. Tyjo, kam nás to zavede, tyjo. Tady těch potvor jsem měl vždycky strach. Nevím proč, ale... Moc se mě nelíbí. Nahánějí mě husí kůži. Tady nic. Jinak mě taky můžete do komentářů napsat, a nejsem si úplně jistý, jak je to s těma datadiskama. Já jsem říkal, že když budete chtít, tak je natočíme taky. A měl jsem furt zafixovaný, že existují dva. Ale někdo mi říkal, že jsou tři, tak je to schválně upřesněte, jak to teda je. Takže tady mám skočit do toho potrubí, ale jsem tady nic nesebral, to tady nic jiného není. Ježišmarja, a mě unáší proud. Se už zpátky nedostanu, ale tam asi nic není. Takže mě můžete do komentářů psát, jestli byste ty datadisky chtěli a taky... Jak to teda s nima je? Jo, a tady si to nějak vybavuju, že tady něco je. Jedno, aha, tak mám ještě jedno zničit. Jedno zasáhnout, co, to jsem zvědavý, co se nám tím otevře. Aha, tamhle. Takže další secret.
A víte co? Na vás si... A to jsem nechtěl. Na vás si vemu tuhle zbraň. Tyjo, to je... Jsem se tam překlik teda, no ale... Člověk si to moc nepamatuje na těch číslech, jak tady jsou zbraně. Kde jsou jaký zbraně. Hele, nahoře náhodou někde něco. A nedá se tam vylíst. Nedá. No, takže takovýhle velký secret jsme našli tady, no, paráda. Jsem zvědavý, kde nás to vykopne zase zpátky. Kolik tady ještě zbývá secretu? Jeden ještě, no, ale ten asi nenajdem. Ne, tady už jsem ale musel být, ne? Ne, tady jsem nebyl. Nahoře ne, dole jo, ale nahoře ne. Hele, brnění. Taky to mohl být secret, no, ale bohužel. Náhodou nějaký otevírací stěna náhodou není? Není. Takže počkat. Co my jsme to vlastně udělali? A kudy my jsme vlastně přišli? My jsme přišli dolem. Jo. Tyjo, už si to nějak moc nevybavuju, teda... těch cest je tady tak tolik, že už nevím, kde co jsem chtěl, kam jsem se chtěl vrátit, že někde něco určitě bude. Tady náhodou něco... Na rozstřelení nic. Ne. Tak jdem. Vrátíme se zpátky. Ojojoj. Ježišmarja. A jo, tej zbraně není za tolik munice, měl bych si spíš šetřit. No teda, ten mě zahnali do kouta, hele, oni ho zabili. Ah. Hošánek smůlu. A mně se ty strogové prostě líbí. Prostě jako ve Star Treku Borgové, mně se to prostě líbí, tahle ta rasa. Aha, tadyhle. Hele, takovýhle potrubí. Ty mene, tady to po mně chce modrý klíč. Ale tohle taky skoro vypadá jako nějaký. Aha, jako nějaký secret. A co je to tady dole? Tam jsem nebyl dole. Tam je nějaká žiravina zase. No, tam zase jdou nějaký cesty. A nějakou lepší zbraň. Dole taky něco, kurník. Tady, jo počkat, tadyhle dole jsme byli vlastně, kecám. Tak, na vás si vemu teda rotača. Žrout munice prostě, no. Dobrý, je po nich. Ty, ale tam dole bych to omrknul. Že tadyhle jsme dole byli, ale tadyhle dole jsme nebyli. No tyjo, jak se tam mám zase dostat? Aha! Super, no ale jako tadyhle, jestli je nějaký secret, tak tam se asi nedostanu. Ale no tak. Musela zrovna dojít munice. Říkám, jestli jsou secrety někde tady za tou kyselinou, tak smůla prostě. Já nemám jak se tam dostat. A vůbec nevím, kam jsem se to dostal, tyjo. Kam utíkáš, kam utíkáš? Panáčku. Hele, tohle taky vypadá jako sikr. Výborně. No a nepotřebuju nesmrtelnost. A ji vůbec nepoužívám, tu si šetřím až na hlavního bose. Ale vůbec jako nevím, tyjo, kolik máme sikrytů?
Jeden? To si děláte srandu. No už to vidím, že dnešní díl bude trošku delší. Aha, konečně, modrý klíč, to jsme potřebovali. Takže sem jsme se dostali, ale teda ty secrety to teda nebude jen tak. Tak, pumpy jedou. A myslím si, že tím pádem reaktor už je naplněný kyselinou. Kde se budeme moct postupně začít vracet. Takže my jsme šli tady tou cestou a my jsme vlastně přišli sem. Jasný, ale tak počká. A to už se zpátky nedostanu, že jo? No tam, no jasně, to už se nedostanu zpátky. Tam asi těžko něco bude, nějaký secret. Tyjo, jak se tam mám dostat, kurva? Jo, počka, k tomu modrému klíči vlastně jdeme, ano. Ale no tak. Wow, vůbec nestíhám komentovat, to je tak záživná hra, tyjo. A jestli říkám, že by mohl být nějaký sticker v té kyselině. A počkat, téhle lékárničky nepotřebuji. No tak to omrknem tady nejdřív ještě, možná se pak ještě vrátím. Ale no tak, munici. Tyjo, to je masiv, tenhle ten. Hele, výborně, dáme to potřebuju. Necháš mě, potvoro? No. No, tak to jsme sebrali to, aby jsme mohli jít teda do kyseliny, ale... Nechce se mě to tady moc používat. Tadyhle se nám rozstředilo tohleto, tam se nedá vyskočit nějako. To asi těžko. Jo, kdyby tady byl takový jetpack, tak by se hodil. Si to uložím. Dobrý, ubírá to jenom brnění a tam vlastně se dostanu na tu cestu do toho tunílku, jak jsme tam byli pro to brnění. Takže tam nepůjdu a... Tadyhle si říkám, že by něco mohlo být. Jasně, je tam něco. A ještě bych to teda omrknul tadyhle a se furt plete, že by tady něco mohlo být. Tady jsme to procházeli, že jo, to víme, ale... Říkal jsem si, že tadyhle, jak je ta cesta s tou kyselinou. Že tady by něco mohlo být. No to víte, že jo. Dobře, že jsem se vrátil. Honem, honem, honem pryč. A ochrana netrvá věčně. Je to bohužel časově omezený a už se to nedá vypnout. A nedá, no. Škoda. Tohle to jsme prošli. Tadyhle nahoře. Tam skoro, jako kdyby tam byl nějaký průchod, že jo? Ale předpokládám, to se nedá vyšplhat. Ne. Nedá, bohužel. No ty, já už točím přes hodinu, ty jo. Se to nezdá, ale tahle ta oblast je nějaká extra rozlehlá. Tady jsme sebrali, ano, tady jsme sebrali ten klíč, tady je ta pumpa, to nepotřebuji, tam si seberu munici do kulometu, paráda. Do brokovnice taky se hodí a kamže mi to teďka máme jít? Tadyhle někde, že jo?
Jak je ten modrý klíč. A tadyhle jsme říkali, že je secret tadyhle dole. Bohužel už nemám... Nemám brnění. Tohle to se dá aktivovat i deaktivovat, to je zajímavý. Hle, uložím a... S trochou štěstí. Zvládli jsme to i bez ochrany. Je to dobrý. Takže kolik máme secretů? Ještě jeden nám chybí, no. Ten asi nenajdem. A ani se mě ho nechce hledat. Jdeme dál. Jak už jsem říkal, ty secrety tady často bývají hodně dobře schovaný, takže... Ježišmarja. Takže ono je najít nejúplně jednoduchý. Ale zase musela dojít munice. Tak, teď vůbec zase nevím, kde jsme, tyjo. Tadyhle dole zase evidentně by se dalo jít do kyseliny, ale tady nemám zase ochranu. Ale už jsme tady byli, tady už jeden secret máme najtej, takže to už jsme v nějakém levelu, kde jsme byli. A tam dole určitě něco bude, to bude určitě tam říš, ta určitě tam povede někam. No jasně, to je ono, no. To je ono. Vidím tě tam, vidím tě. Dobrý, je po něm asi. Jinak samozřejmě vyšly různý vylepšení, modifikace a emulátory pro tuhletu hru, kdy vám to vylepšuje grafiku a předělává vám tu grafiku do modernějších efektů. Já jsem se nakonec rozhodl, že to budu hrát prostě v tom té původní grafice, ať to máme prostě opravdu nostalgický, jak to jenom jde. A já si myslím, že opravdu, že mně se to ani popravdě nelíbí v těch nových předělávkách, protože ta hra na to není stavěná, když to přidává prostě to prostorově nasvícený textury a takový, vypadá to divně. I ty textury ve vysokém rozlišení, vypadá to divně, protože ten design už je prostě přizpůsobený tady tomu engineu té době. A ten design je takový jednoduchý a když tomu pak přidáte super nějaký ultra HD textury a nevím, ty různý moderní efekty, tak to vypadá to prostě. Nevypadá to moc pěkně, podle mě. Tyjo, to asi bez té ochrany tam asi nemá cenu chodit. Každopádně my jsme se teda... Jo, tady takovýhle bariéry jste si tady na mě připravili, ale ty tady ale předtím nebyli, jo? Vidíte, jak ta hra prostě umí prostě překvapit? No jasně, no. To jsme v té oblasti, kde jsme už byli. Jak se schovává. No to snad není možný. Není úplně blbá. Každopádně já si pamatuju, že tady teda... Pod tou kyselinou byla tam říše. To asi povedl, asi vede sem. Víte co, já udělám takový hodně riskantní manévr. Já tady skočím prostě, uložím to a... Jasný, no. No, jasně. Tak to od toho vrátíme zpátky. By nás dostalo zpátky, no. Ale že teda to nebylo... No, ježišmarja. No, to je jedno, nebudu to hledat. Nejsem na to prostě vybavený. Stejně kdybych ho našel, tak umřu. To nemá smysl hledat. Tak jdeme dál. Měli bychom se postupně vrátit k reaktoru. Já jsem nečekal, že takhle přeskočím, co? Lékárničky nepotřebujeme, ale možná tadyhle munici bych si mohl vzít. Tadyhle taky. Ano, a my se už asi ani nemusíme vracet, protože... Ježišmarja, takhle pěkně. Protože naše cesta je evidentně tadyhle. A tadyhle teda ale proč je... Tamhle, hele, počkat. Aha. Kdyby tam něco bylo. Myslíte, že to stihnu, když to proběhnu? Co by mě mohlo... Počkat, možná bychom mohli použít tu nesmrtelnost a... Ale ne, to si budu šetřit. Tohle je na potápění. Tohle nemám. A použijeme jednu nesmrtelnost, možná tady ještě určitě bude.
A úplně zbytečně, on tu není secret. A no tak. Abych to použil tam, to už se tak zase rychle zpátky nedostal. No, tak jsem to použil zbytečně, nevadí. Už hodí zpátky, že tohle nás hodí zpátky do reaktoru. Ano, a jsme zpátky u reaktoru. Tady je ten most, který si tímto aktivujeme pěkně. A už to tady nějako bouchá. Takže evidentně náš plán zničit reaktor kyselinou funguje. No, už máme zemětřesení, možná nevím, jestli to tady není časově omezený, že bych radši měl asi zmizet, no co nejrychleji. Počká, já chci... Tady máme všechny secrety. A tady se nám to nějako potopilo do kyseliny. Já vůbec nevím, kam se vlastně mám dostat. Asi zpátky k tomu reaktoru tady, že? Jo. Tak, bouchni. Tak, vidíte, já jsem si to pamatoval dobře. A cesta se nám otevřela. A můžeme odsud vypadnout z téhletej lokace. Ano, exit, paráda. A honem pryč. No, takže nám to zase dalo na nějakou hodinku a čtvrt, což je výborný. A máme za sebou další oblast, další lokaci, a to reaktor a elektrárnu. Tu jsme Strogum zdárně vyřadili. No a kam se podíváme dál? Kam náš turistický zájezd na Strogosu povede dál? Aha, Big Gun. Takže jdeme k té velké zbrani, kterou jsme viděli na pozadí na obloze, k tému velkému planetárnímu dělu, který tentokrát asi budeme teda muset nějak vyřadit tady, v této oblasti. Ano, oblast se jmenuje Big Gun, neboli velká zbraň. Destroy Big Gun, takže máme zničit velkou zbraň a eliminovat veškerý odpor. Odpor je marný, jak by řekli Borgové. Každopádně tímto tohle video končím, protože jsme si prošli celou tu velkou oblast s reaktorem a dalo nám to prostě krásně přes hodinku, takže nám to perfektně vyšlo. Já doufám, že se vám to líbilo, jak jsem říkal, pište do komentářů, jak se vám ta hra líbí a případně nějaký návrhy, připomínky a podobně. Stejně tak dejte like nebo si mě přidejte do odběru, pokud se vám moje nostalgický let's play tadyhle třeba na Quake 2 líbějí. Já jenom budu rád. Takže jo, já doufám, že se tady zase příště všichni sejdeme v hojným počtu. A někdy příště teda mějte se krásně a čau.